Třešní pohotovo. Třešní pohotovo. Zatéká vám do střechy nebo máte prořezlé okapy? Vaši střechu důkladně očistíme a zkontrolujeme její stav, abychom předešli vážným škodám. Zařídíme vám nezávislou revizi vaší fotovoltaické elektrárny, včetně hromosvodu. Vše řešíme do pár dní od vaší poptávky. Volejte na 773-699-441 nebo navštivte náš web www.střešnipohotovost.cz a my už se o zbytek postaráme.